A chyt Donald Trump. Okay. Co má hlavu jak švestka. Mowgli, we're gonna hold it. Musíš hold it and we're gonna dělat some fucking freestyling, okay? Co jsi si dal včera? Teda? Jo. To jsem se ještě nečel z toho Jimbina. Jo. Co si tady do mě nalil. Jo. Tady máš láhev. Já byl ožralej. A byl úplně na mole, já jsem spojil špekář. A KO. Moje KO. KO najít normálně. A KO jako. A jsi šukal včera? Šukal jsem svoji mámu. Nešukal. Já nemám co šukat. Já taky ne. Já čekám na starou A kde ona je? ve Španělsku. A to je Jana. No já moje holka. A máš dítě s ona, ne? Mám, no. Holčičku 3 roky, no. Fakt jo. Pěkná. A Jana, ty víš, že ona píše s ním, ha? Ona píše s ním. Jo? Jak to? Na Facebooku. Já. Ona posílá fotky. Já jí dám Sexy. fotky, sexy. Jsou keci, to. Ona fakt píše. Ty nevíš, ona je fucking má fame jako tebe, musíš bojit na to. Ona má hrozně moc lidí. Ty jsi koukal na její Facebooku? No, vůbec. Kámo, ona je tam skoro nahá. Ona dostane jako 300 lajků, všechno. To by dostala jak pes. Ona má Instagram fameu, teďko. Ona fakt jede bomby na Instagramu. Ty jsi neviděl její fucking Instagramu? Neviděl jsem, já bych jí vůbec, mám si to nedovolila vůbec. Kámo, ona má, ty můžeš točit 1 minutu, 1 minutu videos tam. A ona tancová. Ty neviděl to. Musíme ukázat on její fucking Instagramu, kámo, ty budeš nasraný. Ona je tam, ona tancová, ona makává jednou, I think it's a stripterka klubu, it's the Pretty Diamond. Já. To bych dal i tobě. Dal panáku, ne? Dáš panáku. Dám panáčka. Jo, musíš. To je lepší náladu, víš? Jde potáhnout do čískéra. Budu, schovám tam něco. Máš tam popel, hej. Kámo, já dával tebe, ty zahulil úplně hrozně moc rychle. Víš? Já musím vejít. Když takového já hulím. Kámo, dneska je to, musíš být Musíš připravený. mobil, Když vole. ty jsi měl fucking Prince připravený, jak já zeptal. Fucking Prince je velký čurák, protože on nás vidí. A on si myslí, jo, že prostě, že ho napadne. To je dvojprací, to se on, víš? No, ale jo, takový dělal nějaký můj problém, to jako kdyby si šel do blázince a přemlouval by si člověka, aby se oblíkl a on by dělal. Ale No. jeho táta ti natírá na žebříku. A on ho chytne, ten žebřík, a začne s ním málat. A to, kde mám ty peníze potom dědovi. A málem ho zabil. Protože Tak z té práce mě vyhodil. jeho ten fucking bohatý, hej, oni mají 5+1, oni doma schovávají i ledničku mu zamykají, protože on vždycky krade jídla, pak to tady prodává, ne? To je ten problém. Fakt jo. No ale on přišel ke mně domů, já jsem spal, oni dávali ten film, ne, hoši v Africe, jak tam hráli ten basketbal, ne, a já tam spím, ne, a Kuba, jestli si může udělat čaj v kuchyni, tak jsem udělej si čaj a zmiz, ne, a my spíme, a on, na televizi, ty mrtko, to jsou moje kokosy z mý plantáže, to je moje území, to je mrtko neser mě, úplně tak. A nebo on ti přijde, oni mi to zabavili, oni si myslí, že jsem blázen, víš, kdo já jsem? Já jsem Schwarzenberg, já jsem král první Schwarzenberg. To ti říká. Musíme točit ty zde byl dneska, kámo. Jo, hrozně tačím, no ne. Jistý za prince. Teďko my točíme první epizod dneska. Chápeš to, kluci? Včera byla první epizoda, ne? No, to bylo, Zkouška. kolik lidí bude koukat na to. Já říkal, že máme 1000 za 24 hodiny. A kolik tam je dneska? Kámo, máme. Ayo, Filos. A tady kde on bydlí. Ještě boje vypadl, hej.
Uvidíme, jestli bude doma, snad. Martin, Malvli. Matečak Brothers. Matečak. Mowgli, man, co děje? Jsi utíkal. Ty jsem tady. A co děláš tady? Koukáš na porno? No, tak bych koukám na televizi, jsem s kámošem odšel. Je to holky tam? Nemáme. Ne, žádný davky tam. Nemáme. A kde je the fucking prince? Jak? Prince! Fucking princ? Kde je prince? Nebo je doma, nebo už ty vole. On je doma? Nebo doma. Je u tebe? Není. Není. Není u mě. A kde? Dělej to. No, máme tady prince. Neser na to, fakt. Pojď. Co říkáš o to Ferocity? Dneska tady byl za tebou. Jo, Ferris. On chce za tebou zítra přijet, kámo. Jo, prince. No, Pojď. Nikde. Aspoň někdo ti pomůže, no mé se vykvákej. On ti pomůže, on ti dá peníze, kámo. On ti Ať to pomůže, je veřejný, ne? kámo. O to Ferocity. Já to držím diskrétnosti. Fakt normálně. Když se tady chodíš a křičíš to na plný to. Fakt. Čerlivost mám. Normálně akorát musí říct o to pomoc mi a... To je mlčenlivost, ale. Fakt, on ti pomůže, on klidně zítra za tebou přijede, kámo. Fakt. Ohrožený druh. Ale ohrožený druh, ser na to ohrožený druh, vole. Tak. On ti dá hulení, on ti dá párnou, on ti dá co chceš. Věřím, já si teda stavím, dneska to kvalitě, že to. Kámo, on ti chce fakt houšukat prdel, chápeš to? Já ale si nehostuju, ty to uděláme, nemusí na mě. Fakt to zítra uděláme? Jo? Co to? Jo? Jo? No to tě houšukat prdel, jo? Zítra. Ne. Pořádně. Ty musíš jít nahoru za princem. Prosím. On nechci ven, já nevím proč. Půjde ven, uvidíš. No prosím, můžeš zkus to. Zkusím to. Prince! Hej, princ, koukej, No, otevři okno jenom. pojď dolů. A máš peky, debile. Musíš, hej, pojď dolů, koukej, Musíš pekat. koukej, Koukej. koukej. Jo, musíš já mám dolů, ruku, princ. Kubo. Hele, poslouchej. Já mluvil za advokát tady, když já dokumentu, včera já byl za advokátu. Fakt? Když já dokument, co stanul na tebe, na kamera. Dneska, já můžu ukázat ona dneska večer, já mám saraz, a když tam je možnost, ty máš advokát zadarmo. But když ona vyhrá, ty musíš dát ono percentage, 40%. So když ty chce, ty dostaneš 60%, but ona bude makat sama, investovat prachy tam na investigátory, se všechno pro tebe. Ty chápeš to? Hele, no, musí být dneska, protože já mluvil s ona, máš to jeden šancu. Můžeš. Nesmím, já nemám klíče. Ale Kubo, Hej. Okay. Radička, víš co? Dáme, ne? Špeka. Přijď se do krámu. Zkusíme, jestli doma ten kámoš. Švancebek. Švih. But on nechtěl ven se mnou, kámo. Král. Okay, zkusíš to sám, ok? A já nemůžu tam. Ne, on vidí mě, on nebudu ven. Bude ven. Myslíš? Bude. Ok. Jsme byli tady, on byl vystrašený. Jdeme nahoru? Ne, potřeba. On neotvírá. Ne? On není doma.
Je to doma? Nemá. On byl doma, tak otevře. No v okno, jdeš to v okno. No. Sám. Hey yo, Fields. Pico Barno.